Come on, baby. Do that, do. Did that, do. Boom, boom. Come on. Tak se mě to líbí, tak se mě to líbí. To je ono. Jo, já si zlomím nohu a kdo se vás bude starat, prosím vás, tady pak já musím být fit. Hoba děba! A kaču, hej! Čekám. Vy se přijete poradit nebo co a jak? Jako začátečník, co budete dělat večer? Máte před sebou celý seznamovací večírek. Já jsem taky chtěl být hercem Národního divadla. No a co? Vedoucí z Otavovny. Prostě ničeho se nebýt, to dnes večer musíte roztočit. No, tě Bůh. Když to nepůjde, když to bude hořet, já vám píchnu. Já vám píchnu. Taky mám nějaký ještě ten talent. No, to bude horor. Podvodníka jako kulturní referent. Jak to? Proč? No, protože jsem úplně někdo jiný než to, co tady dělám. Tak prosím vás, to vám teda musím říct největší moudrost, kterou znám. Všecko je jiná.